Yeah, coming down like that. Ahoj, zveme vás na ICF Summer Camp, který bude od 27. do 30. srpna. Pojďte se podívat, na co se můžete těšit. Scream it out to me loud. If you listen to my flow, you know what I'm all about. Po dlouhý se nachází v nádherné přírodě. Sluníčko svítí, ptáci zpívají, tráva je zelená, jak se patří. Milovníci z vodních sportů si určitě přijdou na své a pro ty z vás, kteří máte rádi sluníčko, určitě bude spousta příležitostí pro opalování se. Kde budete bydlet? Možností ubytování je více. Buď chatka, ubytovna nebo hotel a pozor, čtvrtá cenová relace. Počet míst je omezený. Just like that, and I only just got it from my living room stove. You want it, you can have it, and I got a lot more. Pokud jste milovníci sportu, pak se vám tento kemp určitě bude líbit. Pokud se bojíte o své prsty, vůbec není čeho se bát, protože máme na vás speciální ochranné pomůcky. Time flows just like my money, then my show blows, ain't a damn thing funny. People play. Máte děti? Vemte je sebou, máme pro ně speciální program. Každý večer nás čekají skvělá party. Radím vinílu. Každý večer nás čeká worship night.